Dámy a pánové, děkuji moc krát, že jste dorazili. Ještě před tajitou skladbou bych chtěl poděkovat Severočeské filharmonii Teplice, že můžu s ní zase zpívat a stát na tady tom jednom pódiu. A moc si to vážím a děkuji Romanovi Dýcemu za prostor a za umožnění, že mi plní mé sny. A děkuji hráčům Severočeské filharmonie, že se na mě usmívají a že jsou prostě v pohodě, protože se tady cítím potom jako doma. Děkuji vám, že jste přišli.
A taky děkuju Markovi Štělcovi, že pořád diriguje tak, jak diriguje. Když jsem vymýšlel playlist a vlastně pořadí písní, tak jsem to chtěl dělat tematicky. To znamená, že teď jste slyšeli dvě krásné písně z Fantoma opery, All I Ask of You a The Music of the Night. A teď se přesuneme z Velké Británie do Ameriky a od pana Bernsteina zaspíváme Maria a Somewhere. Somewhere
Tak, jestli se nemýlím, tak přicházíme zase zpátky na ostrovy a Andrew Lloyd Webber napsal nádhernou píseň, která se jmenuje High Flying the Door. Je to tak? Jsem v pořádku? Ano. OK. Takže... Takže zpátky přes oceán a tady ta píseň je z muzikálu Evita. Miluju filmové zpracování a miluju, když to zpívá Antonio Banderas, který je fantastický herec a fantasticky v tomhle filmu zpívá, takže jsem si tuhle píseň pro tě vybral, protože se mi líbí a dneska vám tady představíme společně se Severočeskou filharmonií Teplice. A ještě taková zajímavost, udělal jsem speciální úpravu s Davidem Solařem, který tady je. Davide, jsi tady? Tady. OK, čau. Tady ten člověk, zatleskejte. Promiň, myslel jsem, že to je šestá řada, ale tak sorry. Myslím si, že zvuk máš stejně dobrý. V každém případě David Solař všechno instrumentoval. Tentokrát jsme to dělali jinak. Můžu mluvit ještě, že jo, Marku? Ano. OK. A odboru to taky nevadí, že ne? Takže to není na vás samozřejmě, to si nemyslím. Takže my se máme rádi, ne? Přece. Platonicky, ale já vás tebe mám rád. Tak. Další věc jsem chtěl říct, že David Solař, tentokrát jsme to udělali jinak, a to tak, že všechno je originální. Samozřejmě, že poznáte, že to je z Evity, poznáte, že to je z Phantom Opery. Ale už jsem přesně nekopíroval aranže, jako má třeba Josh Groban, nebo jako má Il Divo, nebo jako má... Andra Bocelli. Ale udělali jsme to prostě originálně, takže to je můj copyright a David Solař nádherně rozepsal. Takže High Flying the Door from Evita. Thank you.
ecstasy of the bedroom and say, and you were just a backstreet girl, hustling and fighting, scratching and biting. I'm flying adore that you believe in your wildest moments. All this will be yours, that you become the lady of Denmark. There's a flash in your eyes that you brought in that night. From the past, from the sidewalks, from the ghetto theatrical. It's a long, long way to fall. High flying adore, what happens now? Where do you go from here? For someone on top of the world, the views, it's not exactly clear. A shame you did it all at 26. There are no mysteries now. Nothing can thrill you. No one can thrill you. High flying adore, I hope you come to terms with boredom. So famous so easily, so soon, it's not the wisest thing to be. Zůstaneme na ostrovech a zůstaneme u autora Andrew Lloyd Webbera. A teď vám zaspívám píseň, která se jmenuje Memory z muzikálu Cats. Thank you.
Všeho dobrého zůstaneme u jednoho z nejvýznamnějších autorů muzikálové tvorby, Andrew Lloyd Webbera, a tady ta písně se jmenuje Love Changes Everything. Což je pravda, protože láska hory přináší. Earth and sky, love.
následuje 20-minutová přestávka, je to tak správně? Uteklo to jako voda? Ano. Takže se občerstvěte, jděte si na toaletu a těšíme se na vás za 20 minut a doufám, že se vám program zatím líbí.
Václav Kramík, by the way, na piano. Oh,
se podívám tady do první řady, možná do druhý. Ne, samozřejmě se dívám celou dobu do všech řad. A jenom jsem ti říct jednu věc, že všechno je v angličtině a bylo mi to nezaspěje něco v češtině. Takže jsi ráda? Nebo jste ráda? OK. Jenomže já jsem to zvolil tak, že písně v originále chci zpívat v angličtině, protože byly tak napsané. A někdy i ty české texty nejsou úplně signifikantní. Takže nicméně Drákula je muzikál, který jsem viděl 15krát. Zvedne ruku, kdo viděl Drákulu. OK. Zvedne ruku, kdo viděl The Man of La Mancha. Za zvuku hudby do Sound of Music. OK, ale to jste viděli, protože i tady budeme zpívat jednu píseň, protože to bylo sfilmované. Nicméně tady to je Drákulův monolog. A teď vám zaspíváme, dámy a pánové. Drákula, hudba Karla Svobody je v nás. A největší fór je ten, že když jsou tady ty nejkrásnější melodie, které kdy byly zatím napsané, a do toho jsem vložil českou věc, tak i Marek mi říkal, tyhle, nejsem tu jistý. A pak, když slyšel instrumentaci by the way od Davida Sovaře, tak to tak zapadlo, tak neuvěřitelně, že opravdu Karel Svoboda je světová úroveň. Dámy a pánové, pojďme zatleskat. Jsme měli a máme takový talenty jako Karel Svoboda a samozřejmě text zde je Borovec, to samý už je v nebi, takže Drákulův monolog.
dnes však mě omámil ten zázrak, co se stál. Ten v něj vždy doufal jsem, doufat nepřestal. Ty jsi vešel z dobrých stěn, z těch nadpozemských cest. Mě vrátit lásky sem a dál jej se mnou nést. Se mnou opět živá orkán mi tě přivá. Thank you.
Jinak máte nádherný šaty, to jsem mohl ti říct celý večer. Je strašně ta krajka a ty květový vzory. Ale teď si nedělám migraci, to jsem byl vážně. Zatestujte, prosím. Moje kamarádka Táně Kovaříková dělá takovýhle styl, nevím, jestli to je vodní, vodní návrhářka Táně Kovaříková. By the way, pochází z Ústí nad Labem. Tak jenom jsem chtěl jako říct, že obdivu vaše dnešní, váš dnešní dress code. Tak jo, dámy a pánové. Jdeme do finále. A tady ta písem se jmenuje The Impossible Dream. Ještě nevím, jestli budu zpívat No matter how hopeless, nebo no matter how hopeless. Jestli použiju soft American D nebo T, ale asi T, protože to soft American D mi ještě pořád nejde. Je tady Joel Cameron Head? Ano. OK, Joel. Musíme pracovat, hodně pracovat. To je taky neuvěřitelný, že tady mezi náma žije člověk z Kalifornie, kde je pořád hezky. Neuvěřitelný, prostě pořád svítí sluníčko. A on je tady, kdy je tady, klepeme se zimou. Ale samozřejmě je tady přes léto i hezky. Ale našel tady krásnou manželku, mají spolu krásné dvě děti. A žije tady a líbí se mu tady. Takže... Čemu se změníš? Takže já jsem za to rád, protože já tady chodím na angličtinu a on mi pomáhá zdokonalit anglickou dikci. Nicméně, dámy a pánové, OK, budu zpívat. British model, tak jdeme na to. The Impossible Dream. Thank you.
that one man scored and covered the scars. Still strong with his first round of as we used to do.
Super! A ještě jsem napomněl na jednoho člověka. Ještě. Teď ty lidi. Ještě jsem napomněl na jednoho člověka, který jsem mu neděkoval, který má trpělivost, který hraje jako, už to říkám, po 150. Milan Klang. Je invenční. A mám ho strašně rád. Václav Kravulí. D.H. of the Cathy Girls, instrumentálně, příště už možná se zpěvem. A teď z toho samého muzikálu Notre Dame de Paris, Live for the One I Love. Thank you.
Hejdu, myslím, se s vámi opravdu rozloučíme, protože pronájem je zaplacený jenom do 21-35 hodin. Orkestr může hrát jenom tolik písní, kolik je tady. Já už taky. A potřebuji šetřit vlastně na sobotní koncert v Rychnově nad Kněžnou. A tady tady písně, která se jmenuje Bring Him Home. Je z muzikálu, kolegy za návod. A mám radost, že dneska tady můžu zaspívat, zahrát v takovém obsazení. A pro vás, dámy a pánové, děkuju, že jste přišli.
skvělé.